opustil jí manžel a přišla o všechno. Mám v plánu teď začít úplně nový život. Svého komfortu. Musím tu na čas zůstat. A elegantního stylu. Z toho krásného domu jsem šla někam do bytu v Brooklynu. Se ale pořád neumí vzdát. Muselo to být strašný, že jo? Měla si všechno, ale pak... Kate Blanchett. Je to láska! Vypadni! Se za tebou jenom, když tě potřebuje! Tam jde! V premiéře týdne Jasmíniny slzy. V úterý ve 20:15 na Joy Cinema.